Čus lidi, já vás vítám nového videa. Dneska je tady speciál za 30 subů a dneska si zahráme hru, ve kterým jste jako vlogger a jako youtuber, takže jdeme na to. Venkong to vlogger, vítejte, to nevím, jak mám přeložit. Já jsem internet a ukážu ti tutoriál. Nevím. Takže jdeme na to. Takže jak budeme vypadat? Toto vypadá takový sympaťák, jako sympaťák. To zase já. Ne. To je jasně nejlepší. Takže jo. Tap to edit the channel name. Klikni pro edit kanálového jména. Tak jo, takže jak se mi bude jmenovat? Expert. To je jasný, že budeme expert. Bum, jdeme na další. Ej, co mne skvělý, píše tady skvělý jméno, dál to nemím přeložit, protože jsem debil. Sorry. Takže jo. Haló? Dobrý, jsme tady. Takže takže jdeme se natočit první vlog. První vlog. První vlog bych asi vydal s psem, protože my tam máme psa a Bena. Takže toto je to přesně hodí. A musíme klikat, jo? Tak to jo teda. Takže já klikám jako zvěsilej. A pokud byste chtěli díl číslo 2, tak sem zanechte 5 lajků. A pokud se vám bude video líbit, tak zanechte like a odběr. Vás to nic nestojí a mě to jako youtubera podpoří. Takže sem hoďte ten odběr. Já vás vidím, pojďte se mnou odběr. Takže jo. Tady máme odběr, like a toto musíme vymazat. Já se jsem pochopil správně, já to vůbec neumím pochopit. Grad new stuff, boom. Takže co? Notebook. Víte, co by to chtělo? Chtělo by to, abych si koupil já počítač. Třeba Windows 10, abych mohl natáčet tady na notebooku na OBSku. Jo. To zní jako dobré. Šel bych asi zase do... Na... A omlouvám se za to, jak mluvím, já jsem takový nachlazený, jo. Ale jsem zpět, musel jsem se jenom odoskočit. Ale my si jdeme tady klikat. No. Kámo. No, prosím mě, můžete podpořit tím odběrem. Kliknu tím na odběr. A jestli byste teda chtěli díl číslo 2 a chtěli byste z toho sérii, z této hry, tak sem zanechte třeba 5 lajků. To mi bude hrozně stačit jen pro začátečníka, takže jo. Takže jestli chcete prostě druhý díl, tak sem zanechte 5 lajků. A. Dobrý.
finisher, publish. Jo, je to vloger. Vlogy, prostě děláme vlogy. Nevím, jestli se za to pochopili. Já taky ne. Make more videos to win. Ok. My máme bronzový. Lidi, máme bronze play button. Já vím, že bronze play button je aj v reálu za 1000 subscriberů. Jo, můžeme se tady kouknout. Hele. Tady za 100 by byl silver, teď tady za 1 000 000 by byl gold. Za 10 milionů by byl diamond a za 50 nevím. To jsem se ještě nezjistěval. Ale my se jdeme dál natáčet. Dogy. Jdeme zase psí. Mě to tak asi vyhovuje. Kámo. Ok, tak já vám to střihnu. Chytil jsem steklinu! Už ne. Ok, něco se stalo. Hele, kámoši. Ok, máme tady kámoše. Co se stalo? Ale jdeme zase pracovat. Šesté minuty, jo. Ty vole. Já vím, jsou lagy. Za to se vám omlouvám. Jestli uvidíte v tomto videu lagy, tak se vám hrozně omlouvám. Omlouvám se vám za zvuk. A jo. Takže, že by to bylo... A je to... Publish! Musím se zapleckat. Měli to zase. Co bys... Asi 4000. No tank. Vidí. Pošta. No. Notebook. Lidi, víte, co mě napadlo? Vyupgradíme si notebook. Ráda. Teďka bych si asi zahrál nějaký ten gameplay. Tak napadá. To se zpomátlo, ne? To se zase mega pomátlo. Já nechci tady. Prostě. Prostě to se tak pomalu dělá, pomoc. Nikdo mě tady nemá rád. Nikdo mě nemá rád. Vyfinu. Off. Věď. Boom. Webkamera. Jo, jestli se ptáte sami sebe, kdy se odhalím, tak na to se taky ptám, ale nebude to, určitě to nebude, až budu mít 100 000 odběratelů. Třeba až budu mít 500, až budu mít, ne, třeba až budu mít 100 000 odběratelů, tak se odhalím, to jo. Ale v tolik málo subu,
se ještě neodhalím, jo, takže jestli chcete moje odhalení, dejte sem odběr. A určitě sledujte až do konce toto video, protože, no nevím, protože je to charita. Ten pidížvík tady, ten pidížvík, ten námalas. Vyjeď, neutrahuj. Jdi. Je to fakt nuda. Když to trvá tak pomalu. Budeme pomáhat, ne? Aspoň. Kurva. Funguj. Ty vole. Ok, trošku jsem to počural, ale utratil jsem jenom 5 diamondů. Zbyl mi jenom jeden. Kámo, my máme fakt hodně peněz. Běž dom, však já jsem doma. Amazing, marry me, book for life. Ha. Pryč. Jdeme editovat. Takže já bych si chtěl koupit. Co to je, ty vole? Co to je za chcípáka? Webkameru. Notebook. Víte, co já teďka udělám? Lidi, pokud se chcete teda díl číslo 2, tak se zanechte 5 lajků a odběr. Vás to nic nestojí a mě to jako youtubera podpoří. A u příštího videa, čau.